se trefil. Těšilo mě. Děkuji, že jste se koukali. Byli tam, kluci. Hello there. Ty krávo. 14:23. Pičo bounce, ty vole, jo, píkně. Dej mi, vole. Kámo, má jděte do píče, ty vole, kámo, na co tam čumíš, vole, kámo, vole. Nice. Jako teďka můžeme něco tady docela one-shot, ty chlapci. Nice. A počkej. To je fávo, vole. Teď jenom potřebuje to fávo nic víc. The machine gun! Je, promiň, ty mrdo! A few moments later. A promiň, fochu, promiň, já jsem tak nemyslel, ok? Já už tady nebudu zlobit. Já se omlouvám. Promiň, brácho, sorry. Já jsem fakt nechtěl. Můžeš přestat, prosím? Nic, do píči. Už se nesměju, promiň, sorry. No, a jsem mrtvej, vole. Aha, jsem mrtvej, na to tata! Tak to je hodně šikovný, jako by teďko na tě vyjeli. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Teď tam bylo nula! Teď počkej, co to zrušilo! Se kterým se někam postavíš, jak úplný sk***. A kámo, popíš si jako piňa koládu, tak tam sedíš, pičo. A cucáš, vole. To je vončo. To je ten gameplay, ty tupče skurvenej. Nesnáším vás. Pičo, něco rozkoušu, vole. Kam jsi jel, ty skurven? Jeremy, ty draku. Co jsi to zase udělal, Pepíku, ty vole? Do píči. To je dobrý! To je dobrý! To je tak skvělý! Když tam prostě jezdíte, jak vy si vole, a nikoho to nezajímá! Ty čo to je hra, Jesus Maria! Smažte ten tank, smažte ho! Dejte ho do prdele, tu skurvu 705. Mé legendy do vybrat jeden tank, který ty se už nikdy nevidím, bude to 705. Ať tam drandí ebři, ať tě klikají ty skurvy vole v baťáckých artách, mě to je jedno. Prostě smažte 705 ze hry, prosím. Watch this. Oh yes. Sometimes my genius is... It's almost frightening. It's gonna be a scorcher today. Target locked. Tak čau kucí, já mám pivo a mám kozla. Ani jsem nevystřelil, vole. A on musí vjet. Já jsem čekal, až vyjede, vystřelil jsem a přesto jsem nevystřelil, vole.
pojďme provést jednoduchý experiment. Budeme potřebovat Bennyho, krabici a paralelní vesmír. Vložíme Bennyho do krabice a zavřeme ji. Tím vznikne Benny v superpozici dvou stavů, vystřelil a nevystřelil. Pokud krabici následně otevřeme, tak dojde ke kolapsu vlnové funkce a zjistíme, že v našem vesmíru se vybral stav, kdy Benny nevystřelil. Pokud ale projdeme tímto portálem, tak zjistíme, že v paralelním vesmíru se stalo něco jiného. Kde je krátká ukázka toho, co Benny v této alternativní realitě řekl. Vystřelil jsem a přesto jsem vystřelil. Vystřelil jsem a přesto jsem vystřelil. Kam jsem to střelil? Tak už jsem tu zabralo to trochu díl. No, to jsem mi dostal pěknou. A je po mně, vole, no. Já to nezvládám, já už se musím sejat, kámo, já to nezvládám! Pičo, stojku na hlavě! Kámo! To vlastně netrefím, co? Jako byla by to halus, ale to asi nemá nic jenom pokoušet. True gamer. Dobrej, zkusil jsem to. On jede! On si pro mě dojede, kámo, to snad ne. Pečko, ty čůr. Ty jsi prostě s***nec, viď? Ty jsi prostě skurvenej, vypíchanej zmrt. Ježišmarja! Fuck you, ty tupá skurvená nedělní opice! Sítni, Pečko 95! Jít do prdele, ty vole! Ježišmarja! No jasně, jen mi dejte kusy, já se vás nebojím. Ty vole, já s tím neumím rád, vole, vůbec. Já to čupím jako blbec. Tato ta rána mě fakt mrzí, ty jo. Huh? What the fuck? Ještě myška bys tady mohla objevit. Nope. No, to si, jak jsem dal takový hezký první nope. Clip, tak tohle už není můj, já jsem takový čůrán, proč jdou jak pepeňa? Aha, jenom dvakrát. Hečko, mě probylo právě. Co na to říct, kvalitní videohra prostě. Vyjebali Batman, píčo! Kámo. More. Píčo, prostě vole, vymrdanec prostě píčo má 1000 HP a skočí ti na hlavu do píče, vole. True gamer. Neboj, zhebnem rychle, to je bolet ani. Tady vidím, velký špatný. Je tady, hele, pust mě tam. Ty krávo. Co to bylo? Už jsi taky krklej? Já jsem zmrkvenej, no jo, ty vole. Oni mi ho zabili, vole, bylo do mrkvoli. Nope. To, vole? Nope. Aha. Nope. Já jsem se třikrát netrefila teďko. Jo, takhle to hraj, AC, takhle to hraj, je to dobrý, je to výborný, AC! Jasně, kámo, já to neprobuju hýtama z 260 E5 a podobných tanků, vole. A pak tady prostě bez toho můžu říznout, vole. Jako,
Tyvo, to je kurva lina! Já vás vítám u dalšího videjka ze hry World of Tanks. Jak se tam rozjel aktivní král, čím to na něj? No tak to je totální vrah. Jak to pořešil? Konvalina for the rescue? Ty pičo, tak ten má koule, to je zlaťák. To je totální zlaťák ten kluk. Jak jede s tím stokovým standardem? Nezná bolest. To se mi líbí. Pohodě, pohodě. Cože? Cože? Ještě baťák tam místo tý gučiny je vůbec úplně top, no. Op. Jída. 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 Ty palosky. A ti praška soky. Ty píči. Tak tady nevím, jestli nedošlo k nějakému kontaktu, došlo ke kontaktu nebo ne? Já hlavně zítra tady moc nebudu, já tady budu zítra tak dva dny. A to mi nevychádza. Teda s to melu, dvě hodiny, ne dva dny. Nebudu v klidu tady při téhle zasrané mapě, když jediný místo, kde jsem mohla stát. A je to ztracený, jako prostě já se, byl to dobrý den, ale docela nám to vydrželo, prostě ale hoďka dobrá, hoďka dobrá, musím říct, hoďka, jako hoďka v pohodě, musím říct, hoďka dobrá. Stali jsme se dál než minule. Jaj bože můj, hoď tam tu sůl na někoho, tam z okna.